že asi 28. dubna 2019 a tady hlavní geolog JK nás vzal na naleziště českého granátu Piropu tady u potoka Žejdlík alias Kuzovka. To je to všude rozhrabaný od těch hledačů, který to sbírají. My jsme byli zatím na poli, pár jsme jich tam našli jen tak pro radost, kdyby se neřeklo. Ale Zlatokopka Jana Hlaváčová teďka chce najít 5 kilovej.